В первую операцию Андрей Станиславович выполнил удаление комков беша или резекцию жировых тел щеки. Это достаточно популярная операция, которая позволяет уменьшить объем щеки в области перед жевательной мышцей. Представujeme vám bukální lipektomii, což je operace ve světě velice populární, třeba i mezi celebritami, ale k tomu se ještě dostaneme. Už jste někdy slyšeli jméno Marie-François Xavier Bichat? Byl to francouzský anatom a fyziolog, mimo jiné je jedním ze 72 významných mužů, jejichž jméno je zapsáno na Eiffelově věži v Paříži. Podle tohoto lékaře jsou také popsána tuková tělízka, o kterých bude řeč. Как правило, эту операцию делают достаточно молодым пациенткам, однако в данном случае этой пациентке удаление комков беша было выполнено как этап последующей операции по ее омоложению, по омоложению мягких тканей лица. Jde o operaci, která dokáže zeštíhlit silnější tváře. Umí konturovat lícní kosti a zjemnit obličej z kruhovité do srdcovité formy. Je možno ji provést jak u mladších pacientek, tak u starších, kde se může navázat a pokračovat v omlazení další operací. Na fotografiích celebrit můžete vidět, jak obličej vypadá před a po zákroku. Objednat se k nezávazné konzultaci můžete na kterékoliv z našich poboček.